Celní řadě nás musí překvapit, že CRKT má nůž v koženém poutře. Velice zvláštní nůž. Kombinace parohu a růžové barvy. Nevím, není to asi přesně můj šálek kávy. Nicméně ten nůž se pěkně drží. Zajímavě, to je jasný, že to je pro lovce. Opěra. To je tady v tom místě. Parohu je to zesílené. Takže je to na vlastně na tlak na hrot. Tah zpět. Manuální pojistka proti zavření. Což potěší, protože ty automatický. Není to pravý. No, asi si svoje zájemce najde, ale ta růžová mi tam nějak nesedí. Kdyby byl celý růžový, snad by se mi líbil víc než s těma pruhama.